v malebné vesnici Letov, která se nachází v okrese Louny, pouhé 3 km od Podboří. Se můžete těšit na bydlení obklopené krásnou přírodou, jež vám umožní realizovat vaše představy o domově. Dům o rozloze 230 m2, situovaný na pozemku o výměře přes 2000 m2, nabízí vstupní chodbu, světlou kuchyň, obývací pokoj, dvě ložnice, špajz, koupelnu s toaletou, sklep a podkroví. Kromě toho je zde i přístavba o velikosti 210 m2, která zahrnuje chlívky a dílny. Tyto prostory můžete využít podle svého uvážení, ať už k hospodaření nebo jiným účelům. Rozlehlá zahrada skrývá také stodolu, kterou máte možnost zrekonstruovat. V okolí můžete navštívit vyhlídkovou věž na vrcholu Rubín nebo státní zámek Krásný dvůr. Těším se, až vás přivítám na tomto krásném místě.